lidi. Jak jsem říkala včera, že chci udělat dneska, jak udělám velikonoční vajíčka, tak jsem na to trošku zapomněla. A trošku jsem to něco dělala, ale neudělala jsem jenom vajíčko. Já furt mám jenom bílý. Já teprve budu dělat. Já jsem to zapomněla, se strašně omlouvám, já jenom to mám připravený, jo? A já vám teda řeknu, co máte udělat. První si dejte vajíčka do studené vody a ohřejte je. Jako normálně dejte. Ohřejte je prostě a pak po 8-7 minutách je vyndejte, jo? A dejte je do studené vody, trošku zamíchejte tam do studené vody, pak to přesuňte na nějaký talíř, jo? A je jedno, kolik chcete vajíček, udělejte si, kolik chcete. Ale čím víc, tak bude tím víc větší práce. Ne větší práce, ale bude tím jako dlouhější ten čas. Takže já jsem si udělala jenom 10, to mě stačí. A teda, zpátky k tomu. Pak jak to máte v talíři, tak si vemte buď nějakou utírku nebo nějaký suchý toaleťák a prostě to takhle všechny musíte všechny osušit, protože ty vajíčka jsou mokrý. Pak už sušíte i ten talíř, pokud je mokrý, nebo je přesunete do jiného talíře a pak jenom čekáte, až to nebude moc teplý. Protože když na to šáhnete, tak to je hrozně moc teplý, ale já už to tak moc nemám teplý, protože jsem to dala ven a teď ještě čekám na to tady. Takže moc to nemám teplý, už to tady mám připravený. A jak to tady budete mít připravený, tady takhle, tak si vemte tolik, kolik máte vajíček, tak tolik si vemte toaleťáku. Jo, ale nemusíte jen takový toaleťák, jo. Můžete i ten rulovaný, nebo jak se tomu říká, nevím už. Prostě rulovaný toaleťák, takový ten velký, ale musíte víc asi zamotat a dáte s tím si víc práce, takže lepší jsou tyhlety. A vám musíte si vzít jakoukoliv fixku a musíte to tam barevně prostě naškrábat nebo něco namalovat. Jo, takhle, je to jedno. Můžete tam i psát, já jsem v jednom napsala milujeme Velikonoce a tam srdíčka a hvězdičky, ale ať to je pořádně barevný, protože barevný to potřebujeme. No nepotřebujeme, ale Velikonoce jsou barevný. A teďka si to pauzněte, pokud to už děláte. A jak už to budete mít hotovo, tyhle ty dva tady, tak si vemte nějakou takovou stříkačku, nevím, jak se tomu říká. Já jsem neměla to, takže jsem si to musela vzít na tohleto a to modrý jsem vylila do nějakého skleničku a tady to jsem si vzala. A potřebujeme na to ocet. Dáme tam třeba, já jsem tam dala tolik octa a tolik vody, jo? Jako fakt docela malý množství octa, jo, takhle. A tolik vody, jo? Nejlepší to je takhle. A teďka to udělejte teda, ovnějte si to. A pokud to teďka máte, tak vám to ukážu. Do toho vajíčka, tak vezmeme si vajíčko, jo? A vezmeme si jeden toaleťák. Ale ještě nevím, jestli to bude fungovat, protože ani jedno jsem neudělala. Ten toaleťák, co tam jsou ty čmáranice nebo tak něco. A narulujeme to tam.
takhle to tam rulujeme. A už to máme. Už to máme rulovaný a je to tady. Teďka, jak máme ten ocet, tu stříkačku, tak to pěkně ostříkáme. Dobrý. Fuj, to tady smrdí. Stačí. Já nevím, jestli to bude fungovat, já nemyslím, ty vole. Je to blbý, no. Je tam trošku něco, je to docela blbý. Musíte to tam namačkat a trošku víc tam nechat. Z druhé strany samozřejmě. Pořádně to tam mačkat. Do prdele. A hlavně nesmí mít praschlý to vajíčko, to nesmí. To jako to pak není až tak moc to. Tak. A teďka odhalení. Jako já nevím. Není tam skoro nic. Jako funguje to, ale hrozně málo. Potřebujeme víc. To je kvůli těch mých fickách. Že já nemám je takový to. Uvidíme. Druhý se možná povede líp. Takže máme jedno. A druhý si uděláme. Je pravda, že se v tom úplně ušpiníte, ale co? Aspoň tu nějaký vajíčka máte. Doufám, že tady to se povede, a ne jako tady to skoro vůbec tam nejde vidět. Ale je tam něco zase. Prosím, prosím, Bože, prosím. Ale... Jakože jo, je to tam. Tady to se moc nepovedlo, ale tady to docela jo. Děkuji, Bože, děkuji. Já jsem tak strašně ráda. Pořádně pomačká to tam, pořádně a to tam je, ať se to tam přimáčkne hezky.
Ale jo, je to tam. To je hezčí, to je o něco hezčí. Mně se strašně tady ten líbí, proboha. Ok, oh my god. No to mě trošku praskly, ale co? Nevadí. Teďka jdeme na tohleto. Tohle to není až tak barevný, to se udělá jenom tak rychlovka. To ani moc nemá být tady to barevný, to je jenom čárky tam není barevný. Moc tam nemá být barevný. Tady to. Už to má být. Ještě to trošku to tam necháme, ale už to asi nepůjde víc. Jako docela hezké je. Jako pořád to není ono, pořád tam nejsou ty barvičky moc vidět, ale věřím, že vy máte lepší fixky. Věřím tomu, že vám to možná bude líp, ale mě to už tak moc nejde, no. Ale co je tam moc Teďka jsou na řadě srdíčka a ty si myslím, že i můžu jako docela dost působit, protože ty jsou hodně barviček tam a je to teda, nevím, prostě hezký. Doufám, že to bude. Pomačkáme. Ale no tak to počkej, jako, tak to jako, to jste se omlouvám se. To jste se ale jako vážně to, nebudu říkat to zprostý slovo, ale je to vážně krásný. Jako, dobré, jsem na to dobře docela. No, tady ten je takový, tam už jsou ty barvičky, to jsem věděla, že tam budou. Teďka je tohleto, to si moc nemyslím, protože tam jsou udělané jenom šárky. To jsem chtěla mít už rychle, takže jsem tam udělala jenom šárky. To zelený jako jde docela dost vidět nejvíc tam. To zelený. Jako good, no good. Níž to tak špatný, ale není to až tak dirty. No. Ale aspoň něco. Musíte si koupit lepší fixky než já. Tak tady není jako vůbec nic. Co si možná uděláme nový jeden, protože to vážně nic není. Oj ne, nevadí. Já mám dost tady.
asi ne. Nevychází, nevadí. O jedno se možná udělám ještě víc. Jedno ještě udělat. Ne. Tak, krásná. Teďka to je hrozný, protože jsem udělala jenom tohleto a tam určitě nic nebude vidět. Ani tam nic není dokonce. Tohleto. To se možná povedlo, možná jo, je tam něco. Tam jde vidět to srdíčko zase. A tady se napsala něco. Milujeme Velikonoce. To nevím, jestli se to tam bude vejít. To takhle jo, teda. Emilujem. No to. Moc není, ale... Co? Na tohle se hrozně moc těším, protože mi zbývají 3. Kolik jsem měl? 2, 4, 6, 8, 10. Jsem chtěla udělat jenom 10, máma mi přidala, no to ne. Já nebudu dělat víc. Dva si sežereme. No, tohle to třeba taky budete mít doma. I to
tady je mokrý, i tady je mokrý, i tady, všude je mokrý. Ocet je mokrý. Co mě to jenom napadlo? Samozřejmě, že se to neudělalo. Poslední je ona udělala víc. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, 7, 8, 9. Co? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ho prdele, tak musím udělat jedno. Je to tady tím, aha, proto. Chápu. Ještě musím 2 udělat. Po jedno. Tak ty 2. Nejsou moc barevný, mám blbý fixky. To prdele, jsem praskla. No tak to bylo říct. Tak, teďka jdu to ukázat mámě. Tohle mi z toho vyšlo teda. Tak bye bye. Ahoj, zítra.